co jsme zažili. Je to vlastně náš názor tého na celý svět, co se okolo nás, proto vlastně má i to jméno Plastic Culture, protože je to vlastně o tom, že teďka ty věci jsou vlastně v krásném tého pozlátkovém obalu, ale o ten obsah už se lidi moc nestarají, takže je to taková knížečka našich názorů a myšlenek a prožitků. Samotného překvapilo, jaký výsledek z toho vylezl. Jak jsem přesně říkal, tak nám šlo o to zachovat vlastně tu atmosféru těch písniček, proto vlastně oproti té první desce, která jsme měla Babybox, kterou jsme natáčeli po stopách, jsme chtěli tuhle desku nahrávat živě, to znamená celá kapela dohromady. A samozřejmě, protože jsme šli i potom, aby ten zvuk byl co nejpřirozenější, tak jsme chtěli nahrávat právě na ten analog. A měli jsme zamluvený jedno studio, ale nakonec jsme dostali týden před natáčením tip na jiný, bylo to studio ve Zlíně a musím říct, že to byla nakonec skvělá volba, protože jak je to místo toho Zlína nám vlastně umožnilo se pořádně vlastně fakt soustředit na ty věci a to tam všechno dohromady. A myslím, že to je celkem cítit, že to je vlastně společná práce, není to tam vrstvení nějakých stop na sebe, ale že to je opravdu od té kapele dohromady, není to o těch jednotlivcích, vlastně jeden člověk, Alex Zenkl, na tom říkal, že je tam skvělé třeba cítit to, že na rozdíl toho Babyboxu jakoby hrajem na sebe, to znamená, že se nesnaží každý vytáhnout to, co chce, ale jedem na sebe. Dave k tomu chce něco taky říct. No ne, já Gary, že jo, říkal hlavně, že chce k tomu něco říct. Gary k tomu chce něco říct. Já bych tu desku hlavně teda ukázal, ona vypadá takhle. To je ona. Nebo takhle. A může vypadat i takhle, ne? Tady je nálepka Český červený kříž, se kterým také spolupracujeme, nebo chystáme se na spolupráci, tak to je taková vsuvka reklama, za kterou dostaneme. Kolik lidí jsme zachránili. Řekni jim to. Zachránili jsme tři lidi. Tři lidi potlesk. Tady právě dvě holky jsou jedny z těch tří lidí, které jsme zachránili. Ona málem utonula a tady to málem uhořela. Málem, teda málem. Třeba živáč, o kterém si říkal, je to, že tam máme víc pokusů. To je nejzásadnější rozdíl, pokud si myslel živáč z koncertu. A samozřejmě to studio je jakoby technicky uspůsobené na to nahrávání, to znamená, že tam akustika udělaná tak, aby prostě ty náběry těch nástrojů byly absolutně v pořádku, to znamená s nejmenšíma přeslechama mezi sebou. Je to prostě uspůsobené na nahrávání, jako problém nahrávání živě. Prostě to není dostačující, si myslím, jako na to by museli být opravdu. A tak hlavně na živáku je prostě jiná atmosféra, že jo? Tam jsou prostě lidi, hraješ jinak, hraješ to jinak rychle, zpomaluješ, zrychluješ podle nálady, že jo? Tohle je studiové živák. Tady to je prostě studiové živák, ale tam prostě bylo dobrý, že jsme prostě mohli pracovat s tou náladou, že jo? Prostě jsme si nahráli jeden song, že jsme si ho poslechnout, řekli jsme si, tady to moc negraduje, tady by to chtělo přidat, tak jsme se šli znova.
A tak to vlastně bylo. Je to vlastně o té reflexi na rozdíl, jako v tom studiu máš tu možnost si to zpětně poslechnout a zhodnotit například aranžem. Taky jsme přehrávali věci, které po náslechu jsme zjistili, že prostě takhle to být nemůže. Což jakoby ten živář z toho koncertu už je vlastně záznam hotových věcí vymyšlených, když to v tom studiu je možnost ještě vlastně dovymýšlet ty věci. Máme tam například písničku, kterou jsme v podstatě udělali až ve studiu, že jsme zvukaře na půl hodinky poslali na pivko, tam jsme to zkusili a nahrát, právě jsme chtěli nahrát tu věc v takovém tom syrovém základu, že je spousta písniček, který když vzniknou, tak si člověk myslí, jak je to skvělý, pak se v tom začne hrapat a úplně to třeba překope, takže jsme chtěli tam mít jednu písničku takovou jako syrovější, co se týká vlastně toho tý aranže. Tak tour už se vlastně dnešním koncertem rozjíždí, nebo v podstatě už se rozjela takovým přípravným koncertem v Chrudimi. Teďka nás čeká teda oběd města po Čechách, to znamená máme tam Krnov v pátek, to je 16. Krnov, potom příští týden jedem na Slovensko, Brno, Chomutov, Ústí nad Labem, takže jakoby to turné dnešním dnem v podstatě začíná, no. Vyrážíme tak na 2 týdny, takže oběd Čechy a Slovensko. This is